jsem řekl, že to točit. Nebo se zase řetelový zvuk točit tu hlavu. Třeba otáčení tý hlavy. Tam je jednička, tak tam je třeba 5 kilo. Podle toho, jak si to stojí, takže to můžu. A teď se rozkazujou. Teď ten koník je tady z té strany. Takže si chcete tady ucítit. Teď zajíždí vlastně. Jsme tam vlastně ještě vyměnili.